doma, jeho věc, když ho pojedají kohu. A ještě kousek mu chyběl, on chce ten hrbeček, víš se dostat za něho. Ještě víc ne, tady navrch. Maňa pěkně se usmívaj. Ale museli jsme ho přesvědčit, aby to testoval. Kurva, však ať jim tam napíše, všetci to chcou testovat a furt tam píšu jenom firemní, vole. Ali ho tam furt drbu, vole. Když to tak přesledujeme, tak je to zase točivý moment, to bylo lepší jako. Jo, to má ale kurva 2 válce.